Bratři a sestry, hledáme-li nějaký společný jmenovatel dnešních biblických textů, tak musíme říci, nebo můžeme říci, že se jedná o postoj božího lidu k jeho výzvám. Ve starém zákoně byl tím termínem synem, božím synem, označován celý boží lid. A Ježíš, když dnes vypráví podobenství o dvou synech, kteří měli jít na vinici, tak vlastně míří, bychom řekli, do svých řad. Ten první syn, který říká, mně se sice nechce, ale když lituje a pak odchází na vinici, se podobá všem těm, kteří už jsou účastníky této vinice, tedy jsou božím lidem, ale nechce se jim nic více udělat. Jenže nakonec docházejí k závěru, že bez toho pána vínice, ve Starém zákoně bez jediného boha, pro nás křesťany pro Krista, nejsme vůbec ničím, ale se rozhodujeme znovu pro něho. A tedy tento syn jde. Druhý naopak říká, ano, půjdu, ale neudělal ani krok. Člověk, který se hrdě hlásí k tomu, že je, členem božího lidu i křesťanem, ale pro tu pánovu vinici vlastně nehne ani prstem. Naopak je mu možná lépe mezi těmi, kteří se k této pánově vinici, k tomuto božímu stádu, otáčejí zády. Něco podobného prožili už ve starém zákoně i v době proroka Sofoniáše, z jehož knihy jsme slyšeli první čtení. Tento prorok, kterého řadíme mezi tzv. malé proroky, působil v 7. století před Kristem v Jeruzalémě. I on pozoroval, že někteří židé se také zatoulali z toho božího stáda a spíše přilnuli k pohanským božstvům, tedy propadli modlo službě. Naopak bylo nemálo těch, kteří vytrvali, stali se jakýmsi zbytkem ale zbytkem skrze, který Bůh mohl působit dál. Takže už prorok Sofoniáš vyjadřuje naději, že právě skrze ty, kteří zůstanou panu věrní, jednou Bůh přivede k sobě i pohanské národy. Z těchto malověrných, nebo počtem malověrných, nakonec přichází na svět Kristus. A v něm budeme i my nacházet pravého Boha. Dostaneme se tedy na tu pánovu vinici a teď bude záležet jenom a záleží jenom na nás, ke kterému Synovi se přidáme z toho podobenství Pána Ježíše. Možná tam někdy také nechce nic pro to Boží království udělat. Máme spoustu výmluv, nebo dnes nejčastěji nemáme čas. Ale pak se nám to díky Boží milosti rozleží ve hlavě a dojde nám, že bez Ježíše jsme ztraceni a natchneme se pro něho i pro boží království. Toto je ten správný způsob. Ježíš nás takto i dnes chce přivést blíž k sobě. A nebo bohužel můžeme říci, ano, já půjdu, já jsem přece ten křesťan, budeme horovat i pro křesťanské hodnoty a křesťanskou kulturu, ale pro boží království, pro Ježíše, se nevydáme a neuděláme nic. A to by byla tragédie. Ježíš nás tedy dnes pozývá a záleží jenom na nás, jak se rozhodneme. Amen.